Zoo bez návštěvníků je samozřejmě nesmírně smutná. A to, že tu návštěvníci nejsou, tak má i ten důsledek, že se ocitáme v ekonomické krizi, když bych to mohl takhle říct. Takže pokud nám chcete pomoci a my nechceme organizovat nějakou sbírku nebo nějakou velkou akci, ale pokud nám chcete pomoci, adoptujte si naše zvířata anebo je sponzorujte. Ta adopce může být někdy drahá, její výše se odvíjí od ceny krmiva nebo vůbec náročnosti chovu toho kterého druhu, ale sponzoring to je libovolná částka od 100 korun výš. Takže kdybyste chtěli, jděte se podívat na náš web a tam se dozvíte víc.